Proč jsme se sešli? Vy víte, že dnes je 224. den ruské války proti Ukrajině a že když jsme se tady naposledy v podobné sestavě scházeli, tak to bylo vlastně nějaký druhý, třetí den od této války, byla to neděle a já jsem tady stála s mými kolegy a ze zástupci zbrojního průmyslu a žádala jsem je, aby jako zástupci českého zbrojního průmyslu, tak aby byli s námi jako s rezortem ministerstva obrany jednak samozřejmě maximálně součinní, ale aby skutečně udělali všechno pro to, aby jsme Ukrajině pomohli. Oni jako lidé z biznesu, my jako rezort, který má vlastně tu možnost nejenom dodávat svůj vlastní vojenský materiál, ale samozřejmě je součástí i nějakého udělování licencí a toho procesu vlastně vůbec vývozního. Tady si myslím, že by vás zcela jistě určitě mohlo zaujmout číslo, že vlastně export toho českého vojenského materiálu dosahuje na Ukrajinu dosahuje přes 47 miliard korun. Pro vaše nějaké zorientování se v tomto čísle, tak za celý minulý rok to bylo 14 miliard korun. Náš rezort Ministerstvo obrany poskytlo, tady můžu vlastně použít ten aktuální údaj z dnešní vlády, poskytlo vojenský materiál již za 4 miliardy 200 milionů korun českých, což také není málo. Do toho prostě tady probíhají různé sbírky, kde také chci moc poděkovat vlastně všem těm organizacím, které společně s naším rezortem, s těmi společnostmi, které tady jsou dneska s námi, ale i samozřejmě s občanskou veřejností, také poskytují výrazným způsobem pomoc Ukrajině, ukrajinským občanům a myslím si, že se tady v této zemi v tomto ohledu děje něco naprosto úžasného, protože se skutečně tady spojili od neziskovek přes občanské iniciativy prostě v té pomoci Ukrajině a tu pomoc můžeme vlastně koncentrovat a můžeme se tedy skutečně chlubit tím, že jako Česká republika jsme pátou největší podporovatelskou zemí ve prospěch Ukrajiny. A i díky tomu, co děláme, tak ruská armáda na Ukrajině zaznamenává jednu porážku za druhou a právě i velký podíl na tom má technika a materiál z České republiky. Každý, kdo se trošku věnuje vojenství, vojenskému materiálu, tak ví, že skutečně Česká republika nebo Československo, abych formulovala přesně, bylo v 30. letech minulého století velmocí zbrojařskou. A já se nebojím teďka možná tady říct takovou moji nějakou ambiciózní myšlenku a představu, že vlastně ta válka na Ukrajině dala tu příležitost tomu, že se Česká republika může na to výsluní vrátit. A vrací se na něj. A vrací se na něj tak, že to už uznávají i naši partneři v Alianci v Evropské unii, že to uznává samozřejmě Ukrajina, která vnímá tu pomoc ze strany České republiky jako velice silnou, masivní a hlavně nepřestávající. To je také strašně důležité, protože jak jsem v úvodu řekla, je to 224 dnů. Na druhou stranu my víme, že se může skutečně přiblížit ta situace na Ukrajině k nějakému vítěznému konci a neměli bychom my tedy v té naší pomoci polevovat. Co se týče průmyslu, zbrojního průmyslu, vy víte, že jak Česká republika, tak i vlastně země z toho bývalého východního bloku mají nejenom tedy schopné manažery, kteří stojí kolem mě, ale mají i velmi schopné pracovníky, zaměstnance, lidi, kteří skutečně tady platí to, co se říká o zlatých českých rukách, tak to platí u nich stoprocentně, protože jsou schopni nejenom opravovat techniku, která prostě je skutečně už možná na zápis do Guinnessovy knihy rekordů, ale jsou schopni vymýšlet, inovovat a dělat i na nových projektech. A my bychom jako stát měli tyto jejich kapacity, tyto jejich možnosti, tyto vlastně jejich podnikatelské záměry podporovat, protože
Jen tak mimochodem, z každé koruny, která je utracena v České republice v rámci vlastně toho zbrojařského průmyslu, tak z každé koruny, investované koruny ve formě zakázky domácí firmě, se státu vrátí minimálně 44 haléřů ve formě daní. Mohla bych tady povídat o nějakým multiplikačním efektu, že to zaměstnává lidi, ty tady platí daně, ty tady nakupují, to všechno všichni víte, takže to tady nemusím opakovat, ale každopádně tím chci dát jasně najevo i české veřejnosti, která možná se podivuje, že v době ekonomické krize naše vláda má jako svoji prioritu obranu a investování do naší modernizace, do modernizace naší armády. Ta priorita je sice pod vlastně programovým prohlášením, pod kapitolou obrana, ale je to priorita tohoto státu, protože tomu státu, díky tomu, že ten průmysl, který bude na těch zakázkách participovat, bude v hodně případech skutečně minimálně z 30-40% českým průmyslem, tak část těch nemalých finančních prostředků zůstane v naší republice. A o to jsem se vlastně já společně s mými kolegy na rezortu snažila od prvního dne, kdy jsme sem přišli, a to číslo, které jsem vám řekla, snad dokazuje to, že jsme v tom byli poměrně úspěšní. Rozhodně bych chtěla z tohoto místa poděkovat zástupcům zbrojařských firem za to, že skutečně s tou pomocí oni neotáleli, že tak, jak jsme v tu neděli 26. nebo 7. února tady stáli, seděli, diskutovali, tak vlastně v následujících hodinách začala na Ukrajinu proudit pomoc, která právě v těch klíčových momentech na začátku této ruské války na Ukrajině byla tou rozhodující pomocí. A tak toto ta Ukrajina vnímá a tak toto vnímáme i my. Proto si myslím, že ty vazby mezi naší zemí a Ukrajinou jsou samozřejmě o to silnější. Tady bych mohla zmínit historickou souvislost s tehdejší pomocí Československa státu, nově vznikajícímu státu Izrael. Tolik za mě všechno. Teď vám tady jsou k dispozici moji kolegové i samozřejmě zástupci zbrojního průmyslu a řekli jsme si, že určitě na této úrovni v rámci hospodářské komory se budeme setkávat dál, protože i dneska jsme si z toho jednání odnesli celou řadu podnětů, opět tedy těch skvělých českých hlav, mozků i těch rukou, protože pořád máme co nabízet a jsme ve světě čím dál tím více konkurenceschopní. A to díky tomu, že tady skutečně máme kvalitní nejenom manažery, ale kvalitní pracovníky a já za to těm společnostem děkuju. Já děkuju paní ministryni a předám slovo panu Kovaříkovi za sekci obranného průmyslu Hospodářské komory České republiky. Děkuji paní ministryni, sladem krátké doplnění. Za obranný průmysl jsme rádi, že tak, jak jsme v únoru slíbili, že zmobilizujeme veškeré kapacity a potenciál, který máme k dokončení a k vytvoření všech zakázek pro armádu České republiky, tak jsme to splnili. Sfinišovali jsme veškeré zakázky, finišujeme veškeré zakázky, které máme, tak abychom byli schopni dodávat do rezortu ministerstva obrany. Stejně tak se snažíme maximálně plnit dodávky, které požaduje ukrajinská strana. Zcela určitě jednoznačně vítáme možnost zapojení českého obranného průmyslu do všech strategických projektů, které armáda České republiky bude realizovat, například bojové vozidla pěchoty, protože pouze zapojení domácího obranného průmyslu je jediný způsob, jak jsme schopni zajistit strategickou nezávislost České republiky a posilovat obranyschopnost naší země. Děkuji.